já vás pořád sleduji, rozumíte, sleduji, protože si říkám, že ta jiskřička toho talentu, co jsem ve vás objevil před těmi 30 lety, že se přece jenom asi rozhořela. A opravdu, trošku se to rozhořelo, jak jsem si vás všimnul, co na těch Vinohradech jste odehrál. Nebylo to nejhorší, taky žádná sláva. No, ale vzhledem k tomu, že jste už teďka taky přes ty Abrahamoviny přelezl, víte co, já si to můžu dovolit, jako váš pan profesor, nabízím vám tykání, co tomu říkáte? Pane profesor, to si nemůžu ani troufnout. Ale ne, to musíte, když mě už to přebolelo, to, že nemáte žádný umělecký vzdělání. Mě už to přebolelo. Tož, štrngneme si. Na zdraví. Ježiš, to je soračka.